Setkáváme se v Ostravě na veletrhu Rail Business Days. Já bych se chtěla zeptat, jak prožíváte atmosféru veletrhu a jestli jste rád, že se ta tradice železničních veletrhů vrací do Ostravy. Je to skvělá příležitost se opět setkat s příznivci železnice a ukázat tady náš vrtmobil, jak my říkáme, to znamená to mobilní prezentační zařízení. Jsem velmi rád, že jsme tady po nějaké odmoci zase tady, protože tady atmosféra byla vždycky dobrá a tohle je skvělá příležitost se tady opět potkat s lidmi, které zajímá svět železnice. Vy jste zmínil vrtmobil. Vrtmobil slouží k tomu, aby veřejnost si mohla vlastně ty vrtky více a lépe představit, aby věděla, o čem ty vrtky jsou. Není žádným tajemstvím, že vrtmobil je od toho, aby navštěvoval různé vesnice, města a podobně. S jakými reakcemi se setkáváte u veřejnosti? Jaké jsou třeba nejčastější dotazy? Co lidi nejvíce zajímá? Tak hlavně jsme rádi, že ten zájem je velký. Že my to vždycky kombinujeme s tím veřejným představením, to je většinou v nějaké sokolovně, plus týden předtím nebo potom tam právě ten vrtmobil, takže to je velká příležitost byl přímo v místě tam, kde právě tu vysokorychlostní trať budeme stavět. Takže zájem je velký a právě v těchto těch lokalitách jsou vždycky ty dotazy na konkrétní technická řešení. Takže jak daleko ta trať bude od zástavby, jak bude vysoko a velkým tématem jsou teď protihluková opatření a hluk obecně z dopravy. A mě by také zajímalo, jaké jsou ty aktuální problematiky nebo témata, která v rámci VRT řešíte, například v rámci územního plánování? No, nám se vlastně potkaly teď dvě takové úrovně, to je právě to územní plánování, ty zásady územního rozvoje, ten strategický územní plán, pak někde jako třeba v Praze už ladíme ten územní plán v tom větším detailu, tak abychom přesně podchytili to technické řešení a pak právě dokončujeme už tady na moravských stavbách jak Moravská brána, tak Jižní Morava vlastně před projektovou dokumentaci. Kde už jsme v tom velkém detailu, kde už jsme vlastně na ty centimetry máme ty stavby umístěny, takže to se nám teď potkává. A velkým tématem je teď vyhodnocení vlivu toho záměru na životní prostředí. Máme na většinu sítě už dokončené to strategické posouzení vlivu na životní prostředí a teď vlastně rozjíždíme opět to detailní posouzení dopadu té stavby na své okolí. A tam je nějaký časový odhad, kdyby mělo dojít k tomu finálnímu představení těch dopadů? My jsme vlastně teď podali první žádosti na Ministerstvo životního prostředí. Intenzivně s nimi řešíme podrobnost té dokumentace a předpokládám, že právě příští rok budeme mít dokončeny první tyhle ty posouzení vlivu na životní prostředí. My jsme se před začátkem rozhovoru krátce bavili i o tom, že vrtky jsou vlastně takovým ideálním propojením napříč různými obory, takže je zde obrovská příležitost spolupracovat se školami, se studenty. Můžete krátce komentovat, jaká spolupráce například už probíhá, případně jak se studenti můžou skontaktovat se správou železnic a zapojit se? Tak my už několik let spolupracujeme s Vysokou školou dopravní v Praze, stavební v Brně, ale letos už jsme navázali spolupráci vlastně s Plzní, která se zabývá elektrotechnickými obory, takže to je také velmi důležité. A úplně teď nejnovější máme iniciativu ze Zlínského kraje, která jde opravdu z úrovní náměstku hejtmana, který by rád, aby Zlínská univerzita se také zapojila do přípravy VRT. Takže je tady opravdu celá ta paleta, nejenom těch technických oborů, ale je tady ta elektrotechnika, je tady sdělovací zařízení, takže tohle je opravdu velká příležitost. My jako Správa železnic máme celou řadu programů pro studenty a workshopů. I tady vlastně ve středu dopoledne tady bude workshop pro studenty, takže tam vždycky je možnost kontaktovat potom s kolegy z personálního, se napojit a třeba zahájit svoji kariéru ještě při studiu v nějaké zajímavé stáži u nás na VRT.